Tady budeme vsazovat palec, je dobře si ty formy označit. 1, 2. Když dám na 1 teďka palec, tak potom na 2, jinak budu mít obě dvě stejné. Jo, takže možná si to trošku označit tady, ale tady na tím palci to není tak důležité. Tady mám napsanou 1, že třeba tady tu poslední řadu bych nechala volnou a budu vlastně naplítat semka. Takže uděláme základní střih. Odstříhneme. To je vždycky takové trauma trošku, protože jestli ten palec je dostatečně dlouhý, no ale už to je. Na některých věcech tak. Tady to sundáme. A druhá strana zůstává, že vlastně. Tak. A zděláme. Teďka musím napočítat 13 nití tady. Vlastně z toho boku. Právě při tom navinování vždycky je tady jedna jakoby lichá z této strany i z této. Takže tady bude 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Je to tak? Jo. Ještě zkontrolovat 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. A ustříhneme. Tak. To si můžeme vyťahnout. No a teďka vlastně budeme vsazovat palec. Doma ne. Jo, tady mám. Do palce vložíme to dřívko, anebo třeba i složený papundek, aby se vystužil. Ale to až přiložíme, jo? To už nemusí teďka. Tak a teďka vlastně začínáme od kraje. 13. Normálně sukem to přivážeme tak. 1. 2. 3.
třetí. Čtvrtá. Jako dobře to tak utahovat, ne zase úplně tak, aby se nám úplně nerovnaly ty osnovní nitě v palci. Ono potom při převrácení, aby to bylo nejpevněji navázané, ale když to není, tak to prostě potom opravit jehou nebo háčkem. Už mám přivázané, teďka si dáme dřívko. Je dobře si třeba vzít stužku, keprovku a přivázat to k té formě, nebo nějakou, já myslím, že toto bude taky dobré. To hodně utáhnu. Co to dá? A ještě utáhnout tady palec. Někdo ho třeba i přišívá, aby prostě nějak neuhýbal. Tím ho nebudeme nějak tak utahovat, jenom zachytíme potom až při vlastním tkaní, aby byla napnutá osnova, tak to potom ještě víc přitáhneme. Tak. No teďka, já právě když dělám tady, natahuji tu formu na ten palec tady, jako na ty očka, jo. Kdybych to natahovala takhle, tak to přestříhnu a nejsou tady ty očka. Kdybych to natahovala takhle přes to dřevo spodní. Tak mám tady ty očka, které využiju, když vlastně si zatahuju tu osnovu pro ten palec, protože když jsem to zavazovala, tak mě to pořád nějak tak povolovalo. No, nějak, nevím proč, snažila jsem se udělat úzel správný, ale nějak mě to povolovalo. Tak jsem si udělala takový systém, že to prostě chytnu ty očka. Tak.
třeba si to takhle schytnu a někam si to tady prostě zavážu. Potom ještě solo uvážu, akorát tady tento zbytek. Takže že no, tady máme tu lichou jednu, protože jich je 13, tak tu si nějak navažu. Je to v podstatě na každém, jak si zvolí to uchycení, natažení. Důležité je, aby ta osnova, co se navazuje na tím palci, zase byla pevná. Jo, prostě aby to nějak neujíždělo. Nikdy to asi nejde úplně, ale co nejlíp to prostě umět uchytit. Tady tu ještě tu jednu. Tak, to ještě tady to poslední uchytím. Ještě to trošku volný, ale to si vlastně tady ještě utáhnu tady tímto provázkem, aby to bylo zpevněné. Říkám, může se to přišít, ale mě tady vyhovuje to, že ještě zpevním tu osnovu, že vlastně tímto to tady opravdu víc utáhnu. Tak. Radši jenom na mašličku, kdyby to povolovalo, tak zase to utáhnout. Je dobré třeba kiprovku nebo stužku nějakou použít na to, ale ta juta je taky dobrá. Tak. No a teďka vlastně pokračuju v pletení. Tady vidím, že mám konec. Tak klasická zase tkaní. Tak. Vezmeme si. Tady mám tu hnědou, budu pokračovat hnědou. A blížíme se k palcu a už ho budeme vlastně zatkávat.
už jsme vlastně u toho. Je to trošku volnější, ale to se dá spravit, že se to dole tady utáhne. A nebo se uvidí ještě, když se přeplete druhá řada a zdálo by se to pořád volné, tak právě tím, že tady to já nemám zasukované, jenom tak stažené do toho jednoho, takže já se to můžu s tím pracovat a natáhnout to, teda jestli si říkám, toto mě málo drží, tak se to dá tady prostě ještě utáhnout. Nebo když je to přestříhlé, tak oddělávat to nebo zase to navazovat nějak na utažení. Připadlo mi to složitější, tak jsem to začala dělat takhle. No.